Dobrý a ještě krásnější večer. Do dnešního módního sudolského okénka jsem si pozval opravdu speciálního hosta. Přijel k nám až z Německé demokratické republiky a je to pan Hans Klátil. Prosím. Vítám vás, pane Klátile. První otázka. Dneska jste se opravdu vymódil. Co vás k tomu vedlo? Myslím, že odpověď je zcela jasná. Moje druhá otázka je, jak pracujete na svém vybavení? Myslíte tohle, tak si to poslechněte. Budeme se podívat trošičku blíž. Ale opravdu, pan Klátil pracuje na svém přirození opravdu zjevně. Dokáže odpovídat. Co říkal, prosím? Já ho neposlouchám. No. Dobře, položíme otázku samotné. Pane Klobása, kdy jste měl ten nejlepší sexuální styk? A myslíte si, že se to bude opakovat ještě? No, v tom případě ale zastíníte mnoho mužů. A jak dlouho plánujete aktivní kariéru? Už je unavený chudák. Tak přirození pana Klátila, nebo máte pro něj nějaké jméno? Ferda. Takže Ferda říkal... Cipísek. Malý cipísek? Nicméně Ferda říkal, že nejlepší sexuální styk měl se zralou 98letou ženou, ale nevím, jak jste se cítil vy přitom. Já nevík, nekoukám. Vy prostě, kam to strčíte, tam to strčíte. Kam čert nemůže, tam nastrčí bábu. Výborně, a ještě moje jedna otázka, kolik za den zvládnete čísel? Dost. Pojďme říct číslo. Já neumím moc počítat, takže ono do 10. Chápu, ve své profesi asi to nepotřebujete tolik, že jo? Tam vám stačí 1, 2, 3, 4, 10. Ani nohy mi nestačí. Ukážete někdy svou tvář, nebo... Tak pan Klátil si přivedl nejen své přirození, ale dalšího pípajícího kamaráda. Pane Klátile, pojďte nám ukázat, co to... Ano, a zrovna tady něco... Ano, co to prosím bylo? Kamarád. Kamarád taky dát? Kiwi. Vicky, Kiwi. Neříkejme Vicky, mohlo by to způsobit nevoli v jistých vyšších místech. Nicméně moje otázka zněla, jestli si někdy odhalíte. Ne, pardon, myslel jsem od horní části. Myslel jsem od horní části těla samozřejmě. Tento pořad se ještě nevysílá po 22. hodině. Pane Klátile, tak právě jsem utrpěl trošičku psychickou újmu. Pane Klátile, vaše kachna? Já na ní rozhodně šát nebudu, na vaší kachnu, protože... takže... Tomuhle říkám na závěr, přátelé. Končím se s vámi u 326. dílu Sudolského módního okénka.